jak by to bylo smutné, kdyby jsme seděli tak doma a nic neslyšeli a nic nevěděli. A přijdeme, svlékneme kabát, posadíme se před náš aparát, který tak milujeme, a pustíme si to, co máme nejraději. Vyhledáme si ten nejlepší poslech, a proto já jako Vlasta Burian vám doporučuji. Vlasta Burian je králem komiků, uznávaný vlastně u nás především, že jo. A známka vznikla až teďko, protože se k tomu Česká pošta nikdy neměla pořádně. To přece není možný. A taky ne. Když bylo z té výročí český, teda Vlasty Buriana, to bylo v roce 91, tak se v novinách objevil návrh na známku, kterou tam dal jeden filatelista, ale víceméně se jednalo o vtipný takovou ukázku, jak, že by měli tu známku vydat. Pošta na to vůbec nereagovala a já jako filatelista a hlavně teda velký obdivovatel Vlasty Buriana jsem si přál, aby teda známka vyšla, tak se mně podařilo aspoň během té doby 3 poštovní razítka strojový k určitým, to k 70. výročí to bylo filmu CK Polní Malšálek. Potom, protože jsem členem společnosti Vlasty Buriana, tak jsem k 10. výročí nechal udělat razítko. No a protože se blížilo 120. výročí a protože vím, že se poště musí dávat návrh na poštovní známku nejméně 3 roky dopředu, tak jsem v roce 2008 inicioval teda návrh, aby konečně ke 120. výročí nechali vyrobit známku. A vy si ještě nedělají to. Vlasta Burian vlastně ve 3 filmech hrál poštovního úředníka, nebo přímo měl souvislost s poštou jako takovou. Poprvé to bylo v roce 1931 ve filmu On a jeho sestra. Druhý film byl Nejlepší člověk, ten už byl poválečný film z 50. let. No a ten nejslavnější film, kdy byl skutečně na známce, je Lelíček ve službách Sherlocka Holmese. A tam vlastně byl portrétován na známku. Ta známka na koni opravdu skutečně existuje. Samozřejmě to je nálepka, neoficiální známka, kterou vydala Elekta Film. To byla společnost, která ten film natáčela. To, co se nakonec letos na té známce objevilo, se nám vůbec jako příznivcům Vlasty Buriana nelíbí, protože tam je dost taková vyzáblej portrét, takhle Vlastík nikdy nevypadal. Ale jinak jsme šťastní, že konečně teda známka Vlasty Buriana při 120. výročí vyšla. No to se rozumí, potom jsem samozřejmě nadával na Radiožurnál. Máš, to je vždycky nejlepší, když se něco nepovede, tak se zkrátka vynadá Radiožurnálu.